Takže čau lidi, já vás tady vítám po dlouhé době u reakce. A dneska se podíváme na video Zbořili jsme 100 nebezpečných mýtů. V tomhle videu odhalíme ty nejvíc extrémní a nebezpečný mýty, abyste vy nemuseli. Tak rozhodně sleduj. Tak když se na to dívám, tak to asi pětleté děcka neumí, no. Logika. Až do konce. Tak jo lidi, máme tady první mýtus a v tomhle mýtu se jedná o tohle bajíčko a přesněji o to, jestli ho Domča dokáže chytit z 10 metrů. Já už se nacházím... Tak, jestli mi chytat, tak by mohl. A střeže a Domča čeká dole, tak mu jdem hodit. Domčo, chytej! Co? Mám to všude na hlavě, Víťo, bajíčko jsem nechytil. Lidi, bohužel, ještě se musím jít umýt. Tenhle mýtus nevyšel. V dalším mýtu si ukážeme, jestli se zapalovač a spray dokážeme udělat totální plameno. Když tam akustickou pěnu, když tam hřeveš a to se ozývá jak svině. No uvidíme, tak já zapínám zapalovač a pouštím spray. No, trošku se bojím, co to udělá, normální. Ale uvidíme. 3, 2, 1, teď. Je tam ještě to varování, je tam anglicky prostě. Musím ještě jednou pustit. Trošku se bojím, co to udělá, ale uvidíme. Díky tam ještě anglicky pro typikla tak jecká do not treat this at home. 3, 2, 1, teď. To si dělá telegraci, od toho jde normálně teplo, to je úplný plamenomet. Cože? Wow, hustý, no já si myslím, že bychom mohli něco zapálit. Lidi, připravil jsem si tady tyhle zvířátka, lamu, jednorožce a dinosaura, tak je pojďme zapálit. No, tak pojď na to, to jsem zvědavej. Zase, do not treat this at home. Do not treat this at home. Jo, to je. No a měli bychom to asi hodně rychle uhasit. Tak jo lidi, máme tady další mýtus a s klukama jsme nafoukli 100 balónků, které jsou úplně plný heli. Správně. Počítejte je tam. Ty vole, to by to video mělo tak půl hodiny. Nám to trvalo. A teď si jdeme zkusit stoupnout si nad vodu, na nějaký skokánek a uvidíme, jestli mě to alespoň chvilku bude nadnášet. Ne. Tak jdeme na to. Ach jo, vůbec se mi do toho nechce, ale proč musíme tam, to... Proč tam točí jenom vrch? Protože tam za tým už nic není, že? Protože jich tam 10, 15, že jo? Ověři, takže 3, 2, 1... Lidi, tenhle mýtus nefungoval, ty balonky mě vůbec nenadnesly, ale teď mi budeme aspoň takovou lodičku. Jo, funguje! Taky lidi, a teď se připravte, protože tenhle mýtus bude extrémně zajímavý. Jak si můžete všimnout, tak se momentálně nacházím ve svém autě. To si to připravený stůl, na kterém je nádobí a pod tím... A ten Vítek, jak tam čumí do prdele prostě. ...se nachází ubrus, který za chvíli zvrhneme. A pokusíme zjistit, jestli když ho zvrhneme rychlostí, tak to nádobí stále zůstane ne, na stole. Nezůstane. No uvidíme, já jsem připravený, tak se pojďme rozjet. 3. Pojď, tak to využíváš Teslu, co? 2, 1, teď! Ale dva talířky a sklenka zůstala. Nevyšlo, skoro všechny talíře i skleničky jsou rozbitý, takže tenhle... Wow. Mýtus jsme zbořili. Tak jo lidi, máme tady další mýtus a v tomhle mýtu zjistíme, jestli se dá objednat jídlo v Mekáči v driveu bez auta. Mhm, proč by ne? Pojedeme tam jako autíčko, jdeme na to. Jo, aha, on myslí u takového toho okýnka pro lenochy, kde si to můžeš objednat z auta, aha, už to chápu. Proč by mluvila s takovým kojotem, ty vole? Zatím to vypadá, že nic. Co? Za mnou se troubí? Haló, prosím, ať tady nezdržu provoz. Tak nic, tenhle mýtus nevyšel. Nebo povídá, nebo jenom mluvím. Tak jo lidi, jak si můžete všimnout, nacházím se v tomhletom autě. A to proto, že s ním bude souviset tenhle ten mýtus. A ještě to, že mám na sobě tenhle superhrdinský obleček, který je dost podobný superhrdinovi Borískovi, který ho najdete na fyzišopu a dneska... Hlavně, kde jsi to koupil? Určitě dodá sílu. A tenhle mýtus je o tom, jestli jako Superman budu mít super sílu a dokážu zvednout tohleto auto. Jdeme na to. Snad to půjde. Jdu to zvednout. 3, 2, 1. Ty pičo, ten má jakou sílu. Zvládl jsem to, ale bylo to fakt těžký. Bez Boríska bych to asi nezvládl. Takže tenhle mýtus je pravda. Jasně, tak já akorát dodá tu sílu. Další mýtus si můžete ověřit dokonce sami, protože tady dole pod videem se nachází tlačítko lajko a zároveň tlačítko odběru. No a tenhle mýtus zní, dokážete je stisknout najednou? No, obdivně doufám.
zkusím, hned to dám zpátky. No, ale okamžitě mu ten odběr odlašuju a like ruším. Že se vám to povede, rozhodně to zkuste a napište dolů do komentářů. No a já si myslím, že rovnou můžeme jít na další mýtus. Tak jo lidi, máme tady další mýtus a jak si můžete všimnout, už je totální tma a tenhle mýtus bude fakt děsivý, protože si ověříme, jestli je Pennywise opravdu skutečný a jestli se nachází v kanálech. Takže měli bychom jít asi na nějaký kanál a jdeme to ověřit. Kdo nacházel Pennywise v kanále? Zatím tady žádný kanál nevidím. Co tady jeden? Tak ho jdeme otevřít. Proč si na místě, kde Ondra Vlček testoval žvíkačky? Jak jsou dobré, nevím proč, že mě to tak jako tak napadlo, že to je úplně stejné místo. Co? Červený pavonek, jak se... Vypíši, kdo tam je schovaný, Humy? ...tam objevil, sakra, no tak se jdem podívat dovnitř. Aaaa, to si dělal, to jsou... Ty, protože zvláně tě potřebuji v kanále, ty vole. A nebo je to Ondra Vlček, který tam zároveň je. Ty Ondra Vlček, proč by se jezdil do Ostravy na záběr? Pravdu nachází Pennywise, tohle to není normální, tenhle ten mýtus je asi pravda. Strašně se bojím, ale myslím si, že bychom si to měli ještě ověřit a chuknout se tam pro jistotu ještě jednou. Cože? Ty to je prázdný. To si děláte srandu. No, asi jsem měl nějaký halucinace, nebo fakt nevím, tenhle ten mýtus jsme... To bych nechtěl. Ty bych ta dětka, to se lekli jak svině a já... Mlčím. Tak lidi, v dalším mýtu se pokusíme zablokovat dveře tak, aby se Vítě nedostal z druhé strany. Mám tady nábytek, tak rovnou začneme touhle scénačkou. Tak jí dáme jako před dveře, tak pořádně a Vítě, ty se sem nedostaneš 100%. Tak, dám se mi tuhle poličku, vytáhám tenhle regál a poslední, co tam dám, je tenhle věšák. A dám to tenhle regál. A Vítě, pokud se sem dostat. Slyším správně, Domča říká, že už můžu, tak nejdi, zkusíme jenom takhle chytnout za kliku. Co? To vůbec nejde, tak do toho zkusíme trošku narazit. Furt to nejde, musíme víc. Lidi, to fakt nejde. Zvládl jsem to. Jak jsi se sem dostal? Tohle to ti moc nevyšlo. Opravdu se nedají zablokovat dveře nábytkem. Tak jo lidi, pojďme na další mýtus. A jak určitě všichni víte, tak když do Coca-Coly hodíte mentosky, tak to totálně exploduje. Wow. Ale je skutečně v... Proč tam máš zero, to tolik nefunguje. Ale ta exploze největší, vybral jsem si tady ještě dvě Fanty a Sprite. No a pojďme to totálně ověřit. Každopádně chtěl bych jenom připomenout, že momentálně ke každý objednávce na Fizzy Shopu získáte podepsanou kartičku Stanba. A když po... Pane bože. Užijete slovový kód Boris 10, tak získáte ještě 10%. Zdarma, ty si jako chceš účtovat za kus papíru, kde je tvůj ksicht a tvůj podpis, to bys nás nemyslel vážně. ...ní slevu, tak to rozhodně můžete využít. A já si myslím, že můžeme začít Fantou, takže jdu tam dát mentosky. 3, 2, 1, teď! Au! Nic. Tak to je docela malý, ale pojďme na klasickou Fantu. No, co to udělá? Tomu se moc nechce, tohle bylo zatím nejslabší. Co udělá Sprite? No, tak no, to už bylo pomaloučku větší. Zadaví a co udělá kola? Ne. To je fake, to je Photoshop. Tak to rychle moc neudělalo, protože když se podívám na svůj kanál, já vám to video ukážu, když jste ho náhodou viděli nebo ne. Kde je? Tady. Mentos vs. Kola vs. River. Tak tam jsme zkusili expozi tady stejné této půl litr koly, akorát, že to byla normální, ne zero. Podívejte se, jak to vybuchlo nám versus Fizimu. A dali jsme tam stejné množství mentosek, jak Fizim. Legraci, to byla skutečně největší reakce, takže tenhle mýtus je pravdivý. Tak jo lidi, máme tady další mýtus a na tenhle mýtus budeme potřebovat tuhletu krabici a tyhle ty sirky, protože já si vlezu do téhle krabice, ponořím se pod vodu a v té krabici bude furt vzduch, takže tam zkusím zapálit tyhle ty sirky. Tím pádem zboříme mýtus, jestli se dá oheň rozdělat pod vodou, tak si myslím, že můžeme jít na to. Tak lidi, už jsme potopení pod vodou, takže to jdeme zapálit. Pod vodou, tam to krabici. Vůbec nejde, takže tenhle mýtus jsme zbořili. Tak jo lidi, máme tady další mýtus a v tomhle mýtu zjistíme, jestli když klikneme na červený tlačítko, tak jestli budeme mít opravdu smůlu. Tak jo, pojďme na to. What the fuck?
Co to za mýtus? Co? Nic se nestalo? Cože? Že to na něho vylel Vítek nebo Humy? Plis, fuj, to je fakt nechutný a já jsem si myslel, že tenhle mýtus zboříme, no nic. Lidi, já si myslím, že jsme asi na konci videa a pokud se vám tohle video líbilo, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, vedle na tlačítko zvonečku a můžete se podívat na stránku. A já v tomhle videu, what the fuck, se pojďám ještě, jestli navídám nějaký short náhodou. Ježiš, co to je? Vydal hovno. Neuvěříte mi, co by... Nic ti neposlal. A do komunity. Blížíme tak jednému milionu nabíratelů. No, my se blížíme k 250. Takže David, to je velký odběr a další reakce. Zase čau.